Ahoj, tohle je můj kamarád Ota z Nového Města, za kterým jsem přijel na návštěvu a který mě tady potáhá trošičku po Orlických horách. Takže dnešní díl bude o výstupu na Velkou Dešnou a o ski alpinismu v Orličkách. Není. Přijedete do Dešného, zaparkujete u hotelu Orlice a pofrčíte nahoru po modré značce do Luisina údolí. Kdo si chce zamakat, může vybušit sjezdovku a pak po červené na to samé místo. Projdete překrásným místem Luisina údolí a potom přímo strmě nahoru po zelené až za Velkou Dešnou. Slabé 2 hodinky a jsme na vrcholu Velké Dešné, nejvyšším kopci Orlických hor. Túra má asi 400 metrů převýšení a je to taková decentní, krásná, pohodová túra, kdy chvílemi jdete i ve vyrolbované a nažehlené běžkařské dráze, běžkařské stopě. A Orlické hory jsou předurčený a známy především kvalitní běžkařinou. A tak to asi je. Takže skialpové túry nějaké velkolepé tady nehledejte, asi tady nejsou, ale pokud máte rádi decentní vyšlapy typu skialpových procházek s přítelkyní, s manželkou, se psem, no tak budete těžko hledat krásné a pohodové místo právě jako jsou Orlické hory. Takže máte-li skialpy a Orlické hory za domem, tak neváhejte a vyražte. Skol! Skol a nešlapat ve stopách.